Do Herkula. Jsem spocený jako myš. Ta moje musí vážit nejmíň 200 kilo. Proč se zhnal po té největší? To já popadl malinkou, hubenoučkou a vidíš. Jo, vidím. Co to máš s obličejem? Že by ta malinkatá hubenoučka... Krábe jako kočka. Každá škrábe jako kočka. Mám za sebou stovky bitev. A už mě mlátili mečem, klackem, kameny, cihlama i vratama. Ale ještě nikdy jsem nebyl takhle zřízený. Obávám se, že můj římský nos je teď docela na nic. Tama, se mě zas dostala pod pancíř a lechtala mě v podpaždí. Musel jsem se celou cestu chechtat. Tiše, ať nás neuslyší. Pánové, vzpamatujte se a zanechte stesku. Nebylo by dobře, kdyby si nás od první chvíle přestali vážit. No, podívejte se na Pavla Emília. To je člověk, který si vede se ctí. Dávám ho všem za vzor. Opravdu. Ať mě Herkules nikde ani škrábanec. Jak jsi to dokázal, Pavle? Sám nevím. Od první chvíle se ke mně přimkla jako k manželu. Já se vám divím, pánové. Je to přece tak prosté. Vyzdvihl jsem ji do náruče. Ona mě pohotově objala kolem krku. A jestli jsem měl z něčeho strach, tak jen z toho, že mě udusí. Je samou láskou, pochopitelně. Šťastný muž. Vždyť je to vážně docela prosté. Její nevinné a důvěřivé srdce jí šeptalo, že ji upřímně miluju a ctím. Nebudete mi věřit, ale půl cesty spala jako zabitá. Moment, Římané, rodáci. Stojí před námi důležitá otázka. Jak teď každý poznáme tu svou? No jo, Scipion má pravdu. Pochytali jsme je pod mě jako slepice v kurníku. Psst, mohli by nás slyšet. No jak teď máme poznat, která je která? Moje byla náramně veselá. Tu nedám nikomu. Tu svou já poznám podle nehýtku. A já podle něžné a krásné duše. O, Římané, uvědomujete si, že stojíme na prahu nového života? S Bohem úmorná samoto. Ano, ano. Je nejvyšší čas, abychom přistoupili k rodinnému životu. Nejvyšší čas. Správně, Římané rodáci. Takže, kdo půjde první? Hm? No, víš, Scipione, no? Já už se vlastně nachechtal až. Ať se zas smějí jiní. Ať jde Pavel. No? Říkal si přece, že je náš vzor. Netvore, nevidíš, že ta má ještě spí? Tam, vidíš, to tmavé klubíčko pod kamenem. To nevinné srdce. Římané, rodáci! Z vašich nerozhodných póz, plných oprávněných obav, usuzuji, že sám se nikdo neosmělíte přiblížit k těm nelítostným stvořením. Mám plán, pánové, staří Římané. To je ale hlava, ten Scipion. Plánuju to tak. Vyrazíme všichni naraz. Budeme se krýt jeden druhým a hlavně nebudeme spěchat. Bohužel, pánové, mezi námi není jediný, kdo by dobře rozuměl psychologii ženy. Je to tak. Hm? Ve válkách a při zakládání Říma jsme zhrubli. Ztratili jsme glanc a zapomněli, co to je žena. Ne všichni. Ale ty ženy přece měly muže, které jsme včera přemohli. Z toho vyvozuju, že musí existovat nějaký zvláštní, tajemný způsob, jímž se lze s ženou zblížit. Hm? A ten my neznáme. Jak ho zjistit? Co kdybychom se zeptali samotných žen? Prosím tě, ty nám teď tak něco řeknou. Po únosu. Poslyšte! Vymyslel jsem plán. Ten Scipion má ale hlavu. Plánuju to takhle.
Zvolme si ze svého středu parlamentáře, jak to žádá vojenský zvyk, a totéž navrhneme našim půvabným nepřítelkyním. Doufám, že představitelé bojujících stran pod ochranou bílé vlajky v naprostém bezpečí budou sto dojít k určitému, jak se po našem říká, modu vivendi. Pak se uvidí. Taková drzost. Zvůle. Oni si vážně myslí, že stačí navléknout na klacek bílý kus hadru a mohou si přijít s jakoukoliv špinavostí. Takhle sprostě zneužívat síly. Naši nešťastní manželé. Musíme se poradit, co dál. Přísahám, Kleopatro, že radši vyškrábu tisíce očí, než bych třeba jen písmenkem zradila svého nešťastného muže. Drahé družky, všechny tak přísaháme. Ale na co jsou nám přísahy? Ti lidé jsou tak nevzdělaní, tak hrubí, že přísahu ani nemohou, jak se patří, ocenit. Já tomu svému pěkně podrápala nos. A ty si pamatuješ, který to je? Nezapomenu na něj do hrobu tmavého. Jak z něho páchlo pancířem a mečem. A vůbec bojákem. A jak neopatrně mě tiskl. Můj nešťastný drahý manžel. Každý z nich páchne vojákem. A všichni tak hrozně tisknou. Musíme zvážit, co budeme dělat. Drahé družky, navrhuju tohle. Kde pak jsou vojáci? Proč jsou tak daleko? Celou dobu jsem byla v mdlobách. A teď marně hledám, kde je můj chlapec, co mě nesl. Jak voněl. Ten zajoch s otevřenými ústy? Kamhle ti stojí? Jdu k němu! Strašně se stydím. Stůj! Veroniko! Co pak ty si už zapomněla na svého nešťastného muže? Ale co by? Přísahám, že ho budu milovat věčně. Něco tě znepokojilo, drahá Kleopatro? Proč nejdeme za nimi? Ačkoliv... Máš pravdu, ať přijdou sami. Muži se hned příšerně nafouknou, sotva na ně jednou pohlédneš bez hněvu. Tak tedy, moje milé družky, první, co navrhuju. Přísahejme, že se nikdy nespronevěříme našim drahým nešťastným mužům. Ať s námi Římané dělají, co chtějí. My zůstaneme věrné, jak tarpejská skála. Přísahejme. Drahé družky, to se od nás očekává. Přísaháme. Přísaháme. Ať s námi dělají, co chtějí, my zůstaneme věrné. Teď jsem klidná. Za naše muže. Spěte klidně, drazí manželé. Dále, milé družky. Zvolme si, jak si přejí... parlamentářku a ta ať... Jím vyškrábe oči. Ale ne. Ta řekne tomu jejich ničemovi s bílým hadrem celou pravdu. Vždyť by si mohli myslet, že dovedeme jen škrábat. Ať taky poznají, jak umíme mluvit. O čem se tady dá mluvit, když síla je na jejich straně? Držte ji! Milá Veroniko, síla ještě není právo, jak praví římské právo. Nechte jednat mne a já jim dokážu, že nemají právo nás držet, že jsou povinni nás propustit, že podle zákonů božských i lidských a vůbec, jak je to tam řečeno, jednali přímo ohavně. Správně, Kleopatro, jdeme. Jenom pro Venuši. Držte Veroniku v bezpečné vzdálenosti. S
jsem velmi šťasten, paní. Tak vy jste šťasten. Ano, paní. Vy jeden bídáku, blázne, lupiči, netvore, vrahu, vydřiduchu, vyvrheli a zloději. Vaše chování je bezbožné, bezpříkladné, odporné, ohavné, mrzké, neslýchané a ke všemu ještě nevídané. Vtrhnout do míru milovných domovů všech těchto žen a vyrvat je z obětí nešťastných mužů. Ale paní... Mlčte, jste mi protivný, jste mi odporný, ani vidět vás nemůžu. Kdybyste neměl nos tak rozškrábaný, tak ale bych... Ale dovolte, vždyť jste mi ho sama tak rozškrábala. Já? Tak to jste vy. Promiňte, nepoznala jsem vás. No, za to já vás poznal hned. Ano, no to je konec konců jedno. Přicházím vás, milý pane, jako čestného člověka požádat, abyste nám řekli přímo a otevřeně, co od nás chcete. Je vám, doufám, známo, že jsme všechny vdané. Jak bych vám to jen řekl, paní? Když se to vezme z druhé stránky, tak my také máme v úmyslu nabídnout vám ruku i srdce. Takže vy to myslíte vážně? A nezbláznili jste se? Paní, pohleďte na nás. Nejsme žádní větroplaši. Právě jsme založili Řím a hoříme touhou proměnit jej ve věčné město. Vžijte se do naší situace, paní, a politujte nás. Jsme strašně osamělí. Ano, osamělí. Osamělí. Mně je jich líto. Veroniko, mlč. Prosím tě. V bouřích válečných nepohod, zaneprázdnění zakládáním Říma jsme promeškali, abych tak řekl, chvíli, kdy... Paní, věřte, že nám je z duše líto vašich manželů. Vy byste mě rozesmál, pane. Tak proč vás k čertu dali? To je pravda. Jen tak do ní střípíme. Takové sprostáctví. Takhle urážet naše muže. Chcete-li, abychom dále pokračovali v rozhovorech? Vyjadřujte se prosím o našich mužích s úctou. S radostí. Ale uznejte, paní, i kdybychom si jich nevážili, i jako si jich vážíme, nemůžeme nepřiznat, že vás... Nejsou hodni. V této chvíli, kdy nám vaše nelidské utrpení rozedírá srdce, kdy vaše horké slzy nad ztrátou plynou jako na jaře horské řeky, kdy se dokonce i kameny chvějí lítostí, kdy celá příroda a tak dále, kde jsou v této chvíli vaši manželé? Nikde je tu nevidím. Nejsou. Chybějí. Opustili vás. Řeknu, co si myslím. Třeba, že riskuju, že probudím váš hněv. Podle nás zradili. To zní velice hrdě, milý pane. A vaší póze se nedá upřít krása. Avšak, jak byste jednali vy, kdyby se v noci někomu zachtělo nás unést? Budeme celou noc držet stráž. A ve dne? Ve dne. Ve dne přece neutečete. To je pravda. A vůbec, proč k nám nejdou blíž? Tiše, Veroniko. Držte ji pořádně. A co děti, milý pane? Jaké děti? Ty děti, co jsme byli nuceni opustit. Oh, přiznávám, paní, to je vážný problém. A my jsme se jím zabývali. Moji kolegové... Pánové staří Římané mi po déle trvající poradě dali příkaz, abych vám tlumočil, že budete mít nové děti. Prosím. Aha. Hm? Skutečně myslíte? Přísaháme. Pánové, přísahejte. Přísaháme. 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 No dobrá. Ale když u vás je tak strašně nehezky, hrozný kraj, hory... Rokle a vůbec. Prostě něco nepochopitelného. Proč se tu válí třeba ten kámen? A ty stromy. Bůh ví, tady se zalknu. Ostatně, teď mi jistě dovolíte, abych se vzdálila. Mám dojem, že vám dlužím nějakou odpověď. Totiž co? Jakou odpověď? No, na něco jste se mě ptal, aspoň myslím. Já, že se... Promiňte, paní, ale jsem najednou jako pitomý.
Na cože jsem se vás ptal? No dovolte, proč mě urážíte? Já? No ano, říkáte, že jsem vás zpitomněla. Já? Já přece ne. Zapomínáte, milý pane. Trochu se seberte. Je na vás smutný pohled. Máte kapesník? Utřete si tvář, jste spocený, jako byste celý den vláčel balvany. Ano, paní. Jako bych opravdu celý den vláčel nějaký balvan, ale za to můžete jen vy a vašich 100 kilo. Třasořitko. Mám dojem, že se mi vysmíváte. Vy jste si toho všiml? Nedovolím nikomu, aby se mi smál. Ano? A jak to uděláte? Sláva bohu, ještě nejsem váš manžel. Tak, najednou sláva bohu. Slyšíte, drahé družky? Už mají radost, že nejsme jejich ženy. No, to je něco nemožného. Buď okamžitě necháte posměšku, nebo si jděte domů. A ano, ano, jen si jděte domů, paní, klidně. Ví Herkules, že jsme nezaložili Řím proto, abychom uvízli v těch vašich hloupých předsudcích. V hloupých předsudcích? Jistě, přímo idiotských. Jak mě můžete tak urážet? O, Jupitere, teď brečí. Co vlastně chcete, paní? Co jste se na mě tak pověsila? Jsem sice starý Říman, ale bože můj, z toho, aby se jeden zbláznil. Tak vy nás propouštíte. Ano, ano, kolegové, pánové, staří Římané, slyšeli jste, kdo to má vydržet? Ne, jen ať si jdou, vezmem si ženy u Etrusků. Čestné slovo? Na co čestné slovo? Že nás propustíte? Třeba to říkáte jen tak. A sotva se pohnem, zas nás pochytáte. Ale ne pořád. Jen si klidně odejděte. No? No co pak? Najednou stojí jako přilepená. A odnesete nás. Pro Herkula proč? Čemu se divíte? Když jste nás donesli sem, musíte nás odnést i zpátky. Je to příšerně daleko. Tak já vám něco povím, milá paní. Ani nás nenapadne! Tak jste to slyšeli, drahé družky. Propouštějí nás. Ale to je strašné. Řekni mi si raději rovnou, že nás vyhánějí. Bídáci! Unést nevinné ženy uprostřed noci. Vyburcovat celý dům, probudit děti a teď račte, nepotřebujeme vás. A znáte někdo vůbec cestu odtud? A to si vážně myslíš, že jsem dávala pozor na cestu? Vím jen, že je to pořádně daleko. A že tentokrát nás nikdo neponese. Bídáci! A všimli jste si? Mého ubohého chlapce donutili, aby si ke mně sedl zády. Musím co nejdřív k němu. Veroniko! On ti ten zajoch neuteče. Nejdřív se musíme domluvit. Když o tom tak přemýšlím, je celkem jedno, koho má člověk za muže. Jako bych nevěděla, co se ode mě bude chtít v prvé řadě. Uvařit horkou polívku. A mému manželovi se moje jídlo už dávno zprotivilo. Nový muž by je třeba aspoň ocenil. Ale to je cynismus! Proser, píno! Historie nás za to odsoudí. Historie? Ta tak rozumí našim starostem. Mně se to tu prostě tak zlé nezdá. Lepší, než se vláčet zpátky. Ty jsi hrozná, proser, píno! Tedy připouštím, že před sebou máme dalekou cestu a jsme velmi unavené. Já například mám dočista zničené nervy. Takže si myslím, že den, dva, bychom mohli zůstat a odpočinout si. To nás přece nijak nezavazuje, že? Římané budou jen rádi. A když uvidí, jakou máme veselou a mírnou povahu, snadněji se s námi pak
rozejdou. Přiznávám se, že toho mého mi bylo i trochu líto. Ten jeho nos je opravdu strašně zřízený. A pak, drahé družky, jestli pak jste si všimli, že je tu docela hezká krajina. Každý už má svoji nevěstu po boku, jen já tu svoji nemůžu najít. Kam se mohla ztratit? Promiňte, paní, neviděla jste ji tu někde? Ty hlupáčku. To jako já? Ano. Ty jsi takový můj hlupáček, viď? Proč mi nadáváte, paní? Já, že ti nadávám, hlupáčku. Copak jsi slepý? Ty můj drahý kloučku, tolik let jsem na tebe čekala. Na, vezmi si. A co? Mně. Já jsem přece ona. Copak si nevzpomínáš, hlupáčku? Vy? Ne, to nejste vy. Ale jsem. Ne, to nejste vy. To nemůžete být vy. Poslyš, zůstali jsme tu sami a já se stydím. Ne, to nejste vy, to nejste vy. A já ti říkám, že jsem to já, k čertu. Mám toho dost. Ten doma mi už 30 let vykládá, že nejsem ta pravá. A teď si tohle pískle spustí stejnou písničku. Dej sem ruku! Bože ne! Pomoc! Pomoc! Ona mě unáší! Raz, dva, tři, raz, dva, tři, a raz, dva, tři, docvičit, raz, dva, tři. Heslo zní... 15 páni minut Sabinové, denně cvičte. Páni Sabinové, máme adresu. Získali jsme adresu našich žen. 15 minut je denně. Adresa, pánové, adresa. 15 minut. Teď ne, profesore. Páni Sabinové, historie nám nebude moci vytknout ani otálení, ani nerozhodnost. Otálení a nerozhodnost neodpovídá povaze Sabinů. Jejichž neskrotnost a prudkost jen stěží krotí zábrany životní moudrosti a zkušenosti. Vzpomeňte, oloupení mužové, kam jsme se vrhli onoho památného rána, jež vystřídalo onu pamětihodnou noc, kdy ti sprostí lupiči unesli naše nešťastné ženy. Vzpomeňte, Sabinové, kam nás to tenkrát nesly naše nohy? No, jen si vzpomeňte. No, jen si vzpomeňte, pánové, kam? Do ústřední evidence občanů, kam jinam. Ale vzpomeňte také, pánové, že toto naše energické jednání se nesetkalo s úspěchem. A jaké bylo naše hoře? Ústřední evidence občanů se ukázala přežilým úřadem, neboť nic nevěděli a odkázali nás na staré adresy. Nikdo nebyl v stavu poskytnout nám jiné, než ono smutné sdělení. Odcestovali neznámo kam. Ale nás, páni Sabinové, ten vražedně ironický fakt neodradil. Jenom si vzpomeňte, čím se celou tu dobu zabývali naši učení juristé. No? No čím? Pomohu vám, pánové. Vzpomeňte, proč jsme pěstovali gymnastiku. Tak mluvte! Aby nám zesílili svaly. No správně. No a proč potřebujeme mít silné svaly?
abychom se mohli být. No, být, o nebe, být se. A to říká Sabin, přítel zákona, opora pořádku. Jediný nepodplatitelný vzor opravdového uvědomění na celém světě. Být se. Stydím se za ten chuligánský nápad, hodný tak ještě lupiče Římana, hnusného únosce našich zákonitých manželek. Svaly, přece potřebujeme proto, abychom, až vytáhneme proti Římanům, hned poté, co se dovíme adresu, rozumíte? Abychom dokázali nést celou cestu, přetěžký kodex zákonů, sbírky a nařízení a kasační výměry a také, no, už rozumíte? Ony 400 expertiz, jež vyhotovili naši juristé ve věci zákonnosti našich sňatků a nezákonnosti únosu. Naší zbraní, páni Sabinové, je naše právo a naše čisté svědomí. Dokážeme špinavým únoscům, že jsou únosci. Našim manželkám dokážeme, že byli skutečně uneseny. A nebe se zachvěje v samých základech. Neboť adresu jsme obdrželi a tak už vlastně máme naši věc. Kde? Pod čepicí. Hle, zde je ta adresa. Adresa? Dopis? Ano, je to doporučený dopis. Podepsaný kající se únosce. Neznámý přítel v něm vyslovuje upřímnou lítost nad svým neuváženým činem, ubezpečuje nás, že už nikdy víc nikoho neunese a prosí osud, aby se mu dostalo slitování. Jméno je nečitelné, je na něm velká kaňka, zřejmě způsobená slzou. Vidíte, co dovede svědomí? Tak tedy, pánové, nelze otálet. Vydáme se okamžitě na pochod. Jo, abych nezapomněl. Kdo z vás má perořízek? Já. Kdo z vás má kartáček na zuby? Já. Já taky. Všecko nechat doma. Ani v nejmenším nesmíme vzbudit dojem násilí. Naší zbraní je naše právo a naše čisté svědomí. A teď uchopte každý po jednom svazku zákonů a expertíz a kupředu naším pochodem. Dva kroky vpřed, jeden krok vzad. Dva kroky vpřed, jeden krok vzad. První dva kroky, Sabinové, musí vyjadřovat veškerý ten žár, jenž nám klokotá v neskrotných duších, naši tvrdou vůli, naše nezadržitelné puzení vpřed. Krok vzad potom je krokem životního moudra, krokem zkušenosti a zralého rozumu. Při tomto kroku promýšlíme kroky následovné. Tento krok je takovým obrovským mostem, který nás spojí s tradicí, s předky, s naší velkou minulostí. Trubači trubte, pochod oloupených mužů. A vpřed, před, zad, před, před, zad, před, před, zad, před, před, zad, před, před, zad. Páni Sabinové, zastavit, stát! Pozor, bude rozkaz. Profesor vpřed, trubači vzad, ostatní kodex, sbírky a expertízy položit teď! Ale, co pak to chystáte, pánové?
Nemohl bych vám nějak posloužit? Ale jestli jste náhodou cirkus, tak vás musím upozornit, že Koloseum ještě není dostavěno. Mlč, špinavý únosce. Konečně jsme tedy u vytouženého cíle, páni Sabinové. Máme za sebou cestu plnou strázní, hladu, samoty a konzerv. Před sebou pak máme bitvu, o jaké dosud historie neslyšela. Pozor! Teď si vyžádáme ženy. Běda únoscům, jestli jejich svědomí dosud spí. My už je donutíme, aby poslouchali zákona. Hej ty, špinavý únosce, zavolej své špinavé kolegy a připravte se na strašlivou odplatu. Hned zavolám ženu. Kleopatřínko, máš tu návštěvu? Pánové ti něco chtějí. Pavle Emílie, řekni pánům, starým Římanům, že jsou tu manželé. Skutečně? Manželé přišli? No. Manželé jsou tu? Pánové, staří Římané, probuďte se. Veroniko, manžel, půjdeš zase domů. Co se děje? Co je to za křik? Co to sem přišlo za hastroše? Tiše, to jsou manželé. Jací manželé? A tak, docela bych zapomněl. A kde vězí naše ženy? Mají návštěvu a ani se neukážou. To je trapné. Asi se oblékají. Kleopatřínko, jdeš už? Pani Římané, teď, když si stojíme tváří v tvář, nebudete, doufám, nadále před námi nic skrývat a dáte nám přímou a čestnou odpověď. Vzpomeňte si, Římané, co jste dělali v noci z 20. na 21. dubna. Co bychom jako měli dělat? Jen se pokuste vzpomenout, pánové. Pochopte, že dokud si nevzpomenete, nehneme se z místa. Tak já vám napovím, Římané. V noci z 20. na 21. dubna se udál největší zločin v historii lidstva. Kdo si, o kom promluvíme dále, zločině unesl naše manželky, krásné Sabinky. Ale ano, to je zcela přesné. Opravdu to bylo zrovna 20. dubna. Ti Sabinové ale mají hlavu. A těmi únosci jste vy, Římané. O, vím, budete se ospravedlňovat, budete zamlčovat fakta, budete hnusně překrucovat juristické normy a utíkat se k oné odporné kauzistice, která jde vždycky ruku v ruce s každým porušením zákona. Ale my jsme připraveni. Profesore, začněte. O přestupcích proti vlastnictví. Svazek první, oddíl první, kapitola první, stránka první. O krádeži obecně. Za starších dob starších našeho věku, kdy ptáci, hmyz a brouci pokojně poletovali v paprscích slunce a kdy vědomí dosud nezaznamenalo pražádného narušení řádu, nebo... Trochu stručněji by to nešlo, vždyť vám usnou. Myslíte? No jistě. Raději nám rovnou řekněte, co chcete. Je to sice podivná disputace, ale... No dobrá... Chceme vám dokázat, že vy, Římané, jste únosci a že váš sprostý čin neospravedlníte sebe sofističtějšími chytristikami. Dovolte, vzácný pane, my se přece nehádáme. Ne? Ne. To je ovšem divné. Tak... Vy tedy souhlasíte s naším názorem, že jste únosci? Naprosto. Myslím, že je to velmi trefné slovo. Ano, jsme únosci.
ale třeba o tom nejste tak docela přesvědčení. Naši profesoři jsou připraveni... Není potřeba. Naprosto s vámi souhlasíme. Římané, rodáci, potvrďte má slova, nebo zase spustí ten jejich profesor. Ano, jsme unosci. Naprosto souhlasíme. Rádi souhlasíme. Tedy, páni Savinové, můžete triumfovat. Viníci se doznali. Pouhý pohled na naše hrozivé přípravy v nich probudil mocný hlas svědomí a nebe se zachvělo v samých základech. Páni Římané, zde vám předkládám podrobný a přesný soupis našich žen a žádám o jejich vrácení. Za ztrátu, jakékoliv poškození a Jak to zní přesně, profesore? Úbytek, ať už vyprýštěním nebo vysušením. Ne, už to mám. Újmu. Ano, za jakoukoliv újmu nesete odpovědnost vy. Zde přicházejí naše ženy. Nazdar, Kleopatro. Jestli jste přišli, abyste nám něco vyčítali, tak vám říkám předem, že si nezasloužíme jedinou výčitku. Dlouho jsme bojovali. A jestli jsme nakonec museli boj vzdát, ustoupili jsme jedině násilí. Přísahám vám, drahý Marcie, že jsem vás ani na okamžik nepřestala oplakávat. Uklidni se, Kleopatro. Římané už uznali, že jsou unosci. A tak se, milá Kleopatro, vrátíme společně pod domovský krov. Asi nám to budete vyčítat, ale my už jsme si velmi zvykli na... zdejší kraj? Vám se ty hory nelíbí, Marcie? Nechápu, Kleopatro, proč sem pleteš hory? Mám obavy, že se budete zlobit, ale my jsme se ničím neprovinili. Já už jsem tě oplakala, Marcie. A vůbec nechápu, co vlastně ještě chceš. Další slzy? No prosím, kolik jen budete chtít? Kleopatřínko, uklidni se, v tvém stavu to škodí. Vážený pane, tak jste to slyšel, abyste snad šli po svých, ne? Tak jdi už, Kleopatřínko, lehni si a uklidni se. O polívku se postarám sám. Moment. Jakou zas polívku? Uklidni se, Kleopatro. Zde asi došlo k nějakému nedorozumění. Ty patrně nechápeš, že jsi byla unesena. Vždyť jsem to říkala, že nám budete dělat výčitky. Scipionku. Nemáš můj kapesníček? Tady ho máš, dušinko. Jaký kapesníček, jaká dušinka? Že se nestydíš. Takové scény kvůli kapesníku. Potřebuju přece kapesník, když pláču. Kvůli tobě. Paní Sabinové, došlo patrně k nedorozumění čistě juristické povahy. Tato nešťastná žena si myslí, že je obviněna ze zcizení kapesníku, aniž tuší, že sama jako oběť únosu byla de jure zcizena. Musí se jí to dokázat. Profesore, spusťte. Přiznej se, Kleopatro, ale rychle, nebo začne zase mluvit. Nemám co přiznávat. To je pomluva. Povídám, profesore. Rychle, přiznej se. Profesor už otvírá ústa, už je dokonce otevřel. Počkejte. Pánové, Sabinové, ona se přiznává. Zavřete ústa, profesore, přiznala se. No tak dobře, přiznávám se. Drahé družky, vy se také přiznáváte. Všechny se přiznávají. A je to. Tak počkat. Kleopatro, přiznáváš, že ty a ostatní sabinské ženy jste byli v noci z 20. na 21. duben uneseny? Je to tak? Ne, utekli jsme sami. No tak vidíte, nechápe, pane profesore. To je ale zprostáctví, Marcie. Nejen, že jste nás prospali,
Nejen, že jste se nepostavili na naši obranu, že jste na nás zapomněli a nechali nás osudu. Ještě nás budete obviňovat, že jsme utekli. Uneseni jsme byli, Marcie, sprostě uneseni. Můžete si to přečíst v každé učebnici. Nemluvě o encyklopediích. Hlavně ať mlčí ten profesor. Páni Zímané, páni Sabinové, pozor! Tak, teď jsem to slyšel na vlastní uši. Přiznali se, že byli uneseni. Cíle je dosaženo a nebe se zachvělo v samých základech. Pojďme teď spolu pod domovský krov, Kleopatro. Ale mně se domů nechce. Římané, chraňte nás! Pavle, miláčku, braň mě. Chtějí ti mne unést. Ale, Kleopatro, proč bys neměla jít domů? Proserpino, vždycky jste byli přítelkyně, domluví přece. Je mi líto, Marcie, ale ani Kleopatra, ani já, ani ostatní Sabinky se nehodláme vracet. Chápete? Mně už se v hlavě všechno plete. Co si počnu bez Kleopatry, je to přece moje zákonitá žena. Uklidněte se, Marcie. Je tu ještě jedna možnost. Můžete ji unést. Ale půjde? Jak by mohla nejít, když ji unesete? Pavle Drahoušku, to ty bys nedovolil, aby mě unesli, že ne? Ale co tvůj zákonitý manžel? Veroniko, já myslím, že by ses měla vrátit. Tady, Proserpino, slyšíš kajícího se únosce. A ty mě navrhuješ, abych se dopustil násilí? Ale to je přece hnusné. Kam bych to musel dát své právní svědomí? Nebo pro vás, ženy, platí, že právo je tam, kde je síla? O, ženy, ženy. A ty si myslíš, že je nám příjemné, když nás unášejí, kradou a nacházejí, jak je napadne? Jen si zvyknu na jednoho muže, přijde druhý a odvede mě. Sotva si zvyknu na něho, přijde první a žádá, vrať se. Ale Marcie, jestli chceš, aby žena byla tvoje, pak musíš být nejsilnější a neustupovat nikomu. Ale Římané mají meče a my jsme neozbrojeni. Ozbrojte se! Jsou silní, my ne. Marcie, ty jsi neuvěřitelný hlupák. A ty, ženo, jsi nevzdělaná a malicherná. Ať je zákon! Nechť mi každý, kdo vládne hrubou silou, vezme ženu. Nechť mi rozboří dům. Já zákon nezradím. Sabinové, obraťte se nazpět. A plačte, Sabinové. Plačte hořké slzy. Lkejte. Bijte se v prsa a nestyďte se za své slzy. Neboť oplakáváte pošlapaný zákon. Vpřed, Sabinové! Kodex, sbírky a expertizy na ramena teď! Hazar! Trubači, trubte!